Hey guys, we're playing semifinals for the first time in about 15, 20 years. We play Friday, Saturday in Hiroshi, 5 o'clock and 2 o'clock. And on Sunday, we play at Temple at home. Come check us out. We hope to see you there. Support us. See you guys there. Čeká nás semifinálová série proti Hrochům. Něco, na co jsme čekali opravdu řadu let. Moc se na to těšíme. Myslím si, že ty zápasy budou velmi vyrovnaný. Hroši jsou hned vedle nás v tabulce. Ty zápasy jsme s nimi i v posledních sezónách měli velmi vyrovnaný. Bude to určitě bitva. Uvidíme, důležitý bude, kdo udělá méně chyb v obraně a samozřejmě nesmí někomu vybouchnout nějaký nadhazováč, ale bude to bitva až do konce, takže určitě přijďte se podívat. Nemyslím si, že to bude poslední zápas té série, ale v neděli to bude bomba.